Mánc, kope křížný kop na levého rváčka Etoniu Vagu a tohle bude další 5 utkání. Ikanivere. Já už jsem chtěl upozornit vlastně na Etoniu Vagu, levého rváčka Fidži, to je neskutečný běžec s míčem v ruce a teďka ukázal, že opravdu hraje ve skvělé formě. 5 dává Tevita Ikanivere, kapitán Fidži. Ten kop nebyl úplně přesný, nebo přesný byl, ale bylo to příliš vysoké, ale Etony Vaga to dokázal a z toho vytěžit maximum. A tady skvělá podpora. Vaga nahrál ze země, nebo respektive nahrál na Tabu a Tabu ze země nahrál na svého kapitána a byla tam perfektní podpora Fidžanů. A už je to 17:10, teďka to bude 19:10, Fidži uzaduje. Fidžané dali v krátkém časovém úseku a 3 5, vedou 19:10 a s Japonskem to nevypadá vůbec dobře. A rozdíl je 9 bodů. No ale Japonci teď posílali dlouhý a vysoký výkop. Málem získali míč. Tam to byl parádně Osada ve výskoku. Škoda, Tomoki Osada udělal předhoz, vyskočil skvěle. Bohužel nespracoval ten kop Leeho. Máme před sebou další mín. Mlín pro Fidži. Crouch! Point! Set! Advantage! Výhoda pro Fidži. Lehký překop na prostředek hřiště. Stihnou to. Možná ještě další. A je to úprk. Kurivoli. No a ještě několik metrů. Tak tohle, tudy to neprojde. Mánc rozehrává. Mánc. Ravuvu. Kurivoli. A krátko na jedno ze svých spoluhráčů a ten došel do brankoviště. No tak. Ne, tak to bylo vose. Tak nedál, lehnul si pod něj japonský kapitán Warner Derns a zabránil mu v položení 5. Takže následuje obranný výkop z brankové čáry drop golem. Divím se, že si to rozhodčí nenechal zopakovat u videa. Lee vykopává a Fidžané můžou opět útočit. Tady souboj obou hráčků. Kurivoli. Poslední minuta prvního poločasu a další skulinka v obraně. A to bude 5.
Jojinasová dochází do brankoviště po nádherné individuální akci. A Japonci nedokázali pokrýt ten prostor. Fidžana opět kouzlí a Jojinasová se dokázal individuálně prosadit. Viděli jsme tam perfektní odmítačku jednoho z Japonců a to byl nádherný sprint křídelního útočníka Fidži s číslem 14. Jeden, druhý hráč. Třetí, čtvrtý. Tady se Přes od 4 toho, hráče. Tady se od toho posledního obránce odrazil ještě tou odmítačkou. Jojinasová zakončuje první poločas další pětkou. Fidži vede 24-10, teďka ještě Caleb Mans přidává další 2 body z kopu po položení. První poločas nám končí vedením Fidži 26-10.